Ahoj Maxi Tepáci, zápas třetího kola FA Cupu, opakovaný zápas, Plymouth, Liverpool. Liverpool v tom prvním zápase nedokázal doma vyhrát, uhrál remízu 0-0, proto se ten zápas opakuje, tentokrát v Plymouthu. Samozřejmě je to tým ze čtvrtý ligy, takže favorit je jasný, i ten kurz podle toho vypadá, ale Liverpool nezažívá úplně nejlepší období v Premier League, dvakrát remizoval a vypadl z ligového poháru, takže zrovna horší období pro Liverpool, které může napravit Plymouthu a postoupit do čtvrtého kola FA Cupu. Já to vidím, že to bude otázka skóre, že tentokrát góly padat budou, přestože zrovna Plymouth není úplně ofenzivním týmem, tak doma to asi bude muset trochu otevřít a čekám přestřelku, to znamená sázel bych vyšší kurzy, víc jak 2,5 gólu a samozřejmě postup Liverpoolu, to znamená Liverpool jedem.